Jo. Jo. Tak já jsem ještě pořád na Zélandu, ale už se to krátí a kdo sleduje můj Instagram profil nebo Facebook profil, tak asi ví, že bych v pondělí měl letět domů konečně repatriačním letem zařízeným Ministerstvem zahraničních věcí České republiky. Takže to vypadá slibně. A v úterý by to bylo 6 týdnů od toho, co jsem na Zéland přiletěl, takže místo 3 jsem tady byl 6 týdnů, to je docela hustý. A jelikož je tady pořád ještě lockdown, tak se tady v tom videu podíváme na kamery, se kterými jsem tady ten trip natáčel. Takže prvotně jsem to natáčel na DJI Osmo Action. Je to první akční kamera od firmy DJI, vyšlo to cca před rokem a takhle to vypadá. Tuhle tu chvíli jsem to našel na internetu za 7690 korun, takže to je cena tady té kamerky. A co člověka první zaujme, je to, že to má přední obrazovku, to žádná jiná akční kamera na trhu v tuhle tu chvíli nemá. Takže to je dost hustý a jinak to umí všechno, co by jak člověk od akční kamery čekal. Je to vodotěsný do 11 metrů, říká výrobce, pro člověk musí používat nějaký case, ten se tady taky již tak mám. Natáčí to až 4K, 60 framů za sekundu, to člověk nikdy nepoužije, nikdy nepotřebuje, já všechno natáčím na 1080 a 50 framů za sekundu. A jo, občas tam zapnu 2,7K, když potřebuji něco si potom vím, že budu vyřezávat, tak ať to mám trošku ostřejší. Má to voice control, to je taky věc, kterou vůbec nepoužívám, ale kdyby člověk chtěl, tak může, tak na to může mluvit a říkat tomu, tady, hele, Osmo, začni natáčet, Osmo, přestaň natáčet, a Osmo, vyfoť, a já nevím co, všechno tam je za příkazy, teda anglicky. Má to stabilizaci, to je dost důležité u těch akčních kamer, protože vím, jaký to bylo u těch prvních akčních kamer, kdy oni to i ty výrobci trošku fejkovali a ty propagační videa natáčeli s různýma gimbalama, aby to vypadalo plynulý a smooth a pak se člověk dostal k nějaký akční kameře a dal si to na helmu a takhle mu to drncalo a ty záběry teda zdaleka nebyly tak dobrý jako v reklamách. Tady se ta stabilizace jmenuje Rocksteady. Když člověk ví, že ten záběr bude dynamicky nějaký sport, tak to zapne, ale zase když je ten záběr nějaký statický, tak to spíš vypínám, protože to Rocksteady docela ořezává obraz. Ta kamerka má celkem 3 tlačítka, takhle dvě vrchní, tady jedno a pak jedno postranní. Zapíná se právě tady tím vrchním, to se takhle podrží, takhle to naběhne obrazovka tady vzadu. Pak tady to postraní, to člověk mačká, když chce začít natáčet nebo fotit, to je spouštěč prostě klasický. A pak tady postraní, takzvaný quick switch, ten právě když se takhle podrží, tak kamera přejde do módu přední obrazovky a člověk se může takhle natáčet a zároveň i vidí, co natáčí. Tak tady si člověk takhle může hrát nastavením, dotykový display funguje takhle. Tady si člověk nastavuje rozlišení, tady právě těch 4K. Tady 4K, 50 frameů, tady člověk zapíná Rocksteady, vypíná Rocksteady. Pak když si člověk chce prohlídnout, co natočil, tak tady je album, takhle může projíždět, stejně tak může projíždět takhle. Docela jednoduchý, musím říct, že dotykový display funguje docela dobře i v rukavicích. Po straně quick switch, tím přechází člověk mezi módama, takže video, HDR, slow motion, o tom jsem asi nemluvil, ale při rozlišení 1080 to má 8x slow motion, tomu se ještě vrátím. Pak nějaký takový klasiky, timelapse, foto, burst, zase zpátky. A tady po straně si člověk může nastavovat nějaký další věci. Tady je například ten dewarp. Tady je on, off, takhle já většinou používám off. Určitě má ještě spousty nastavení, které jsem ani sám neobjevil. Člověk takhle může sjet dolů, tady si může nastavit svítivost obrazovky, to se nastavuje takhle. Pak je tady nějaký ten voice control a tak dále a tak dále, je toho spousta tam. Další důležitou věcí je samozřejmě propojení s telefonem. Člověk kameru zapne, DJI má vlastní aplikaci DJI Mimo, kterou člověk takhle otevře a mělo by se mu tam objevit jeho Osmo Action. Tak tady je, na to kliknu, všechno potvrdím. Tak a můžu vidět všechno i přes telefon. Všechny nastavování můžu dělat i přes telefon, můžu se koukat do alba, co jsem natočil.
To samozřejmě si můžu stáhnout, kliknu, můžu stahovat, tak prostě jednoduchý. Klasika. Další pozorování je, že mi tady ta kamera ještě ani jednou nezamrzla a ani jednou jsem ji nemusel restartovat způsobem vypnat baterku a zandat baterku. Ale jak používám 8 Action já? První je záběr z ruky samozřejmě. Všichni mám v kapse telefon, ale tady to má oproti telefonu dost široký úhel, takže člověk může jít opravdu blízko a můžou vzniknout zajímavé záběry. A vůbec se nebráním té deformaci toho rybího oka. Sice to má nějakou funkci dewarp, která jakoby srovná ten obraz zpátky, není tam ta deformace, ale zase dochází k lehkému ořezu, takže já to moc nepoužívám. Dost často natáčím na výšku, protože člověk natáčí, že na Instač, nebo já nevím na co, takže takhle. Druhou věcí je samozřejmě záběr z hlavy, co tak asi každý tak očekává od akční kamery. Tak když si koupíte 8 Action, tak k tomu dostane takovýhle rámeček a takovýhle lepítka různý. Takovýhle, tady ty jsou zrovna kulatý, ale člověk dostane i obdélníkový. A do tady toho rámečku člověk tu kameru může dát, že jo? Normálně, tak, cvak, cvak. Lepítko si dá na helmu, takhle, nevím, jestli jste vidět. No jo. A tu kameru tam může takhle nacvaknout, má to trošku jiný systém. Tak, takhle se natočí a takhle cvakne. Tak. Takhle to vypadá, takhle to vypadá na kokosce. Kamera je docela lehká, což je taky faktor, protože těžké kamery pak hrozně lámou s hlavou takhle. A pak to má takové drobnosti, takové vychytávky, je třeba to utahovadlo má, je takhle plochý, takže to jde opravdu snadno povolit a zase utáhnout. To u jiných kamer není úplně samozřejmostí, takže sice drobnost, ale počítá se. A pak na integrálku to nacvaknu takhle ze spoda na kšilt. Tak. Tak a to vypadá takhle nějak. Takže taky funkční. Záběr z hlavy prostě taková klasika, tak těch jsem dělal, že tady na Zélandu spoustu. Takže nějaký přijde teď. Oh fuck! No pak dále těch takhle tam dá kameru. Tak. A může to postavit kamkoliv na zem, nebo nevím, na kámen. A pak už jenom, že ho zapne a vypne. Pak jsem si dal s sebou ještě takovýhle pásek, kam se dá ta kamerka taky přidělat. A to se dá použít třeba pod sedlo, se dá přidělat na rám ta kamera, z toho jsou taky zajímavý záběry. No a jak jsem tady zavřený na baráku, tak jsem samozřejmě vymýšlel, jak bych kamerku mohl využít. Takže kromě nějakých timelapsů ze cvičení. Mě dost bavilo slow motion, protože slow motion 8x už je docela dobrý. Takže různý vaření, vyklepávání vajíček a padání věcí a tak dále. A potom taky, jak je kamerka malinkatá, tak mě docela bavily různý záběry, takový jako člověk může dát kamerku do hrnku, nebo do lednice, nebo do sporáku a tak se různě podívat a nevím, natočit si snídani jako film. Thank you.
Tak jo, to bylo o Osmo Action tak nějak všechno. Já doufám, že to pokrylo nějaký základní používání tady té kamery. A do budoucna sám jsem zvědavý, jestli DJI bude updateovat tady tu kameru a s čím dalším přijde. Do té doby budu používat tady ten kousek a příští video bude nejspíš cesta do Čech, nebo pak bychom se mohli někdy podívat na to, jak se lítá s dronem. Do té doby zatím čus.